Někdy i samotné jméno věznice, Azkaban, dokázalo v některých čarodějkách a kouzelnících vzbudit záchvěv strachu. V této pevnosti uprostřed moře totiž mohl skončit každý, kdo dlouhodobě nebude dodržovat zákony nebo spáchá nějakou vyloženě odpornou věc, případně použije jednu z kleteb, která se nepromíjí. V takovém případě je osoba zatčena, odsouzena a převezena do vězení, kde bude trpět nejen odloučením od běžného světa, ale především působením mozkomorů, kteří z uvězněného vysávají všechno štěstí. Tedy tak tomu bylo po dlouhá staletí. Od nástupu Kingsleyho pastorka na post ministra kouzel už Azkaban mozkomorové nehlídají. Téměř všichni, o kterých ve videu budeme mluvit, ale zažili pevnost té nejhorší podobě a museli si vytrpět všechna příkoří, která nabízí. A nutno říci, že někteří si všechno to utrpení zasloužili. Byli však i takoví, kteří se v řetězech ocitli neprávem. Ať už osoba patří na jednu nebo druhou stranu, budeme o ní mluvit. V dnešním díle Potrovy hodinky se totiž podíváme na všechny postavy ze série Harry Potter, které byly skutečně uvězněny v Azkabanské pevnosti. Před začátkem videa si ještě musíme upřesnit jednu věc, a to, které postavy budu do dnešního dílu zařazovat. Do seznamu patří postavy z původních 7 knih o Harrym Potterovi, dnes započítáme i Prokleté dítě a doprovodné informace z Pottermore a Wizarding World. Do seznamu naopak nezařazují postavy, které se objevily pouze ve hrách Hogwarts Mystery, Harry Potter Magic Awakened a Hogwarts Legacy. Osoby zmíněné na kartičkách z čokoládových žabek jsem se ale rozhodl zařadit, jelikož je u nich obvykle přímo specifikováno, jak přesně se do Azkabanu dostali a je prokazatelné, že autorem jejich příběhu je skutečně J.K. Rowlingová. Kompletní výčet osob, které Azkabanem prošly, včetně těch, které jsem do videa nezařadil, najdete v popisku videa. Pro přehlednost jsem se je rozhodl zařadit tak, jak jsou uvedeny ve zmíněném seznamu. Carlotta Pinkston. A začínáme právě čarodějkou, která se svým uvězněním v Azkabanu dostala až na populární sběratelské kartičky. Carlotta Pinkston byla velmi schopná čarodějka, ovšem zastávala názor, že by se utajování kouzelnického světa mělo zrušit a celý život záměrně používala kouzla v přítomnosti mudlů. Za opakované porušování zákona o utajování byla nakonec poslána do Azkabanu. Avery. Jeden ze smrtijedů, který byl na straně pána zla už při první kouzelnické válce. Po pádu svého mistra se ale Azkabanu vyhnul a až do jeho návratu žil v kouzelnické společnosti považován za nevinného člověka. Že je stále na straně lorda Voldemorta se potvrdilo hned po jeho návratu. Avery se zúčastnil bitvy na ministerstvu kouzel, při které měl společně s ostatními smrtijedy pro svého pána získat věštbu. To se mu ani nikomu jinému nepodařilo a byl zatčen a poslán do Azkabanu. O jeho dalším životě ale už zprávy nemáme. Sirius Black. Zřejmě nejznámější vězeň z Azkabanské pevnosti. Vždyť třetí díl s tímto podtitulem je právě o kmotrovi Harryho Pottera. Ten, jak všichni víte, strávil více než 10 let za zdmi věznice, a to přesto, že činy, za které byl odsouzen, nespáchal. Zradu Potrových i následnou vraždu několika mudlů měl totiž na svědomí jiný z party pobertů, a to Petr Pettigrew. Sirius byl však do Azkabanu tehdy poslán bez řádného soudu a i kdyby k němu došlo, mnoho důkazů na svou nevinu neměl. Je také jeden ze dvou lidí, kteří dokázali z Azkabanu utéci před Voldemortovým návratem. Tedy mu útěk nebyl ulehčen tím, že mozkomoři se dostali na stranu pána zla. Sirius prchnul poté, co na fotografii v novinách, denního věžce nechal v pevnosti ministr Popletal, spatřil Petra Pettigrewa v podobě krysy. V Blackovi, který byl zvědomák, tato informace zažehla plamen a byl schopen se proměnit ve psa, protáhnout mřížemi, jelikož byl velmi hubený, a doplavat až na pevninu a začít pátrat po svém bývalém příteli. Torquin McTavish. Jméno a případ tohoto čaroděje uvedla J.K. Rowlingová na svých stránkách a napsala k němu právě pouze informace o tom, jak se dostal do věznice. Po neschodách se svým mudlovským sousedem se totiž rozhodl pomstít a kouzly ho uvěznil v konvici na čaj. A za to si vysloužil místo za mřížemi. Krep starší. Stejně jako velká část smrtijedů se Azkabanu vyhnul po pádu lorda Voldemorta, přestože ho podporoval už při jeho prvním pokusu o nástup k moci. Pána zla však opět navštívil hned po jeho návratu a byl součástí skupiny, která měla získat věžbu na ministerstvu, stejně jako zmíněný Avery. Byl dopaden a poslán do Azkabanu, odkud se dostal v dalším roce při hromadném útěku. Nejspíše se později zúčastnil i bitvy o Bradavice, jeho další osudy ale nejsou známy. Bartemius Skrk junior. Syn vysoce postaveného ministerského úředníka skončil za mřížemi poté, co o tom rozhodl jeho vlastní otec.
Skrg junior byl totiž přistižen ve společnosti smrtědů, kteří zodpovídali za mučení Alice a Franka Longbottomových, a byl tak společně s nimi poslán za zdi věznice. Odtud se dostal díky matce, která se s ním vyměnila a za zdmi věznice později zemřela. Její příběh si povíme o pár vteřin později. K Bartemiusovi dodáme ještě to, že poté žil dlouho v domě svého otce, kde se o něj starala domácí skřítka Vinky, zatímco on sám byl pod vlivem kletby Imperius. Poté si však pro něj přišel jeho mistr, pro kterého se v přestrojení za Alastora Moodyho vydal do Bradavic a jeho cílem bylo dostat Harryho Pottera na konec turnaje tří kouzelníků a tím k Voldemortovi. To se mu podařilo, ovace a díky od svého pána už ale nikdy neslyšel, poněvadž byl v Bradavicích dopaden a tehdejší ministr kouzel Cornelius Popletal k němu převedl i Moskomora, který mu okamžitě vysál duši z těla. Paní Skrková, matka Bartemiuse. Jak jsem zmínil, paní Skrková byla důvod, který zajistil synovi svobodu. Sama byla velmi nemocná a její problémy se zhoršily právě po poslání jejího syna do Azkabanu. Nakonec na sklonku svého života přesvědčila manžela, aby trikem s mnoholičným lektvarem ušetřil jeho život a ji naopak nechal zemřít za zdmi věznice, protože jinak by skonala velmi brzy i doma. Láska k synovi z ní tak dělá jediného známého člověka, který skončil a zemřel v Azkabanu dobrovolně. Crispin Kronk. A máme tu další postavu z čokoládových žabek. Stejně jako Carlota Pinkstoneová, měl i pan Kronk problémy s kouzelnickými zákony, především těmi o utajování. I přes opakované výzvy ministerstva nehodlal ukončit svůj chov sfink, kterému pobíhali volně po zahradě, a jelikož opakovaně nedbal upozornění, spor se dostal až do fáze, kdy on sám skončil v Azkabanu. Antonín Dolohov. Dosud jsme mluvili téměř jen o smrtijedech, kteří se Azkabanu po pádu Voldemorta vyhnuli. Antonín Dolohov ale takové štěstí neměl a za vraždy Fabiana a Gideona Privitových skončil za zdmi věznice. Z té poté uprchl při hromadném útěku, aby se do ní po bitvě na ministerstvu kouzel na chvíli vrátil a opět prchnul v dalším roce, kdy už Moskomorové ministerstvu nesloužili. Zúčastnil se bitvy o Bradavice, kde byl nakonec poražen Filiusem Kratiknotem. Jestli zemřel, nebo se po třetí v životě vrátil do Azkabanu, ale nevíme. Percival Brumbál. Otec ředitele školy, Albuse Brumbála, se do Azkabanu dostal za útok na 4 mudlovské chlapce. Nikdy nevysvětlil ministerstvu, proč to udělal, a nakonec v pevnosti zemřel. To samozřejmě poznamenalo život celé rodiny. Doopravdy jej ale ovlivnilo daleko víc to, co se stalo před jeho uvězněním. Percival totiž mstil svou dceru Arianu, kterou chlapci viděli kouzlit, a jelikož se báli jejich schopností, které neuměla vysvětlit, dali jí na pamětnou a přehnali to. Ariana se tak chtěla oprostit od kouzel, ale nedokázala to a do konce svého života byla nebezpečná sobě i okolí. Mundungus Fletcher. Zlodějíček a člen Fénixova řádu se potýkal s problémy se zákonem poměrně pravidelně. Obvykle se mu ale dařilo ze všeho vykroutit. Po Siriusově smrti vykradl třeba i rodinný dům Blacků. Jedna z dalších loupeží se mu ale stala osudnou, když se při ní vydával za neživého. Tehdy byl dopaden ministerstvem a poslán do věznice. Z té patrně uprchl, když Moskomorové přestali být věrní ministerstvu a dovolili uprchnout mnoha smrtijedům, čehož využil nejspíše i Mundungus a vrátil se na svobodu, ale i do služeb Fénixova řádu, ve kterém se později neslavně zapojil do operace 7 potrů. Roivol a Morfin Gontovi. Otec a syn z Malého Vysánku byli do Azkabanu posláni poté, co zaútočili na pracovníka ministerstva Boba Ogdena. To vše Harry viděl ve vzpomínce, kterou mu Brumbál ukázal v myslánce. Jelikož Roivol a Morfin byli předkové Voldemorta a žili společně s Meropou, jeho matkou. Morfin už v minulosti napadl mudlu Toma Redla, po kterém jeho sestra pokukovala. A právě proto se Ogden vypravil oznámit Morfinovi, že byl předvolán na ministerstvo k výslechu. Zaměstnanec ministerstva byl svědkem několika nepěkných situací a jejich shledání v domě Gontových vyvrcholilo až v konflikt, po kterém musel Ogden utéci. O několik chvil později se ale vrátil s posilami, Roivola i Morfina přemohli a později oba skončili v Azkabanu. Roivol se po propuštění vrátil domů, kde na něj však jeho dcera nečekala a on velmi brzy poté zemřel. Morfin byl uvězněn na delší dobu a po návratu do domu v něm žil sám. A přitom spílal sestře, která je zradila a okradla o rodinné bohatství. To vše řekl tomu Redlovi mladšímu, který jednou chatrč navštívil a od strýce se dozvěděl, že jeho otcem je mudla. Budoucí pán zla zprovodil otce i jeho rodiče ze světa a vše v nám vléknul tak, že za tyto skutky v Azkabanu skončil Morfin, který za zdmi věznice později zemřel. Rubeus Hagrid.
Hagrid je po Siriusovi druhou osobou, která v pevnosti skončila neprávem a nedobrovolně. Při událostech knihy Harry Potter a tajemná komnata byl odveden ministrem kouzel Popletalem. A mělo jít vlastně o preventivní opatření. Při posledním otevření tajemné komnaty byl totiž za strůjce neštěstí, při kterém zemřela studentka Ursula Warrenová, považován právě Rubeus. Proto se při opakování útoku na studenty ministerstvo rozhodlo, že Hagrida raději pošle za zdi Azkabanu. Poté, co bylo vyjasněno, kdo za tím vším stál, byl okamžitě propuštěn a vrátil se domů do Bradavic. Jackson. O tomto smrtijedovi víme jen velmi málo, dokonce nemáme informace ani o tom, co přesně dělal při prvním nástupu Voldemorta k moci a jestli za to skončil v Azkabanu. Do něj se ale prokazatelně dostal po událostech na odboru záhad, kdy byl s ostatními smrtijedy dopaden po neúspěšné misi získat pro svého pána věštbu. Igor Karkarov. Pozdější velmistr Institutu čar a kouzel v Kruvalu byl původně věrným služebníkem pána zla, což dokazuje i jeho vypálené znamení na předloktí. Když však doputoval za zdi věznice, začal zjišťovat, o jak strašné místo jde a rozhodl se svého mistra zradit tím, že prozradil vše, co věděl o ostatních smrtijedech před celým starostolcem. Uzavřel tak nepsanou dohodu s ministerstvem, kterého za tyto informace propustilo na svobodu. Když se však pán zla vrátil, Karkarov jako zrádce musel uprchnout a další roky se skrýval. Nakonec mu to ale nebylo nic platné, byl nalezen a zavražděn některým z Voldemortových služebníků. Bellatrix Lestrangeová. Možná největší následovatelka Lorda Voldemorta skončila za zdmi věznice společně s manželem a dalšími smrtijedy, když byli usvědčeni z mučení Franka a Alice Longbottomových. V Azkabanu strávila dlouhé roky. K útěku využila šanci při povolování pouta mezi ministerstvem a Moskovory. Po událostech na odboru záhad byla jediná, kdo se dokázal vyhnout opětovnému zatčení. Nakonec však plány svého mistra do úspěšného konce nedotáhla a byla zabita Molly Weasleyovou při bitvě o Bradavice. Rodolfus a Rabastan Lestrangeovi. Rodolfus byl manžel Bellatrix. Oba bratři ale byli uvězněni za stejných okolností jako ona. Uprchli rovněž při hromadném útoku a později se zúčastnili akce na odboru záhad. Jejich další osud však knihy už příliš nerozvádějí a tak nemůžeme s jistotou říci, jak přesně se zapojili do dalších plánů svého mistra. Víme pouze to, že Rodolfus někdy v roce 2020 unikl z Azkabanu a v rámci příběhu prokletého dítěte využil obracet času tak, aby pomohl potomkovi Voldemorta a Bellatrix, která se jmenovala Delphine. Ta chtěla oživit svého otce. Ani to ale nakonec nebylo úspěšné. Lucius Malfoy. Stejně jako spousta dalších smrtijedů se prve Azkabanu vyhnul, ale po bitvě na odboru záhad se už ocitl za zdmi věznice. Možná, že byl v ten moment do jisté míry rád, protože nemohl pocítit hněv pána zla okamžitě. Konec konců to byl právě Lucius, kdo skupině, která měla získat věštbu ze síně věšteb, velel. Z věznice se dostal při hromadném útoku a poté sloužil Voldemortovi, i když už zdaleka ne tak dobrovolně jako dřív. Po bitvě o Bradavice byl jako jeden z mála jeho následovatelů omilostněn, když skutky jeho ženy i syna přispěly k pádu Lorda Voldemorta. Volden McNair. Kat kouzelných tvorů, který pracoval pro ministerstvo, byl smrtijedem už od počátku. Ovšem Azkabanu se vyhýbal až do neúspěšné akce na ministerstvu kouzel. Tehdy byl poprvé vsazen za mříže, ale není jak nadlouho. Společně s několikrát zmiňovanou skupinou utekl a dále pomáhal svému mistrovi. Zúčastnil se bitvy o Bradavice, při té si na něm vylil zlost Hagrid, třeba i za původně plánovanou popravu Klofana. Obr s ním mrštil o zeď hradu a jestli tuhle událost přežil, nevíme. Pokud ano, nejspíše se podruhé ve svém životě podíval na ostrov, na kterém stojí kouzelnická věznice. Malsibr. Do vězení se dostal už během první kouzelnické války s Voldemortem a opětovně se do ní podíval po bitvě na odboru záhad. Další informace o něm ale nemáme. Not. I tento smrtijed má velmi podobný příběh jako většina. Vyhnul se zprvu Azkabanu, po návratu svého pána se k němu opětovně připojil a do vězení se dostal po akci na ministerstvu kouzel, když byl společně s ostatními zajat. Sten Silnička, průvodčí záchranného autobusu, byl klasický chlubílek, který chtěl získat pozornost jiných. Pokoušel se o to u Víl na mistrovství světa ve Fanfrpálu a později i v jedné hospodě, kde tvrdil, že participuje na plánech smrtijedů. Ministerstvo, které bylo tehdy čerstvě pod vedením Rufuse Brouska, ho poslalo do Azkabanu, i když všeobecně nikdo nevěřil, že tento uhrovitý mladík jakkoliv spolupracuje s pánem zla. Jestli tomu tak bylo nebo ne, dosud nevíme. Jedinou informací, kterou máme, je, že se Sten zapojil do pronásledování Harryho při jeho převozu do Doupěte v rámci akce 7 potrů.
Jestli to ale dělal dobrovolně nebo pod kletbou Imperius, se už asi nikdy nedozvíme. Sturgis Tobolka. Jeden z členů Fénixova řádu se do vězení dostal kvůli službě, při které měl chránit vstup na odbor záhad. Byl pod neviditelným pláštěm, nejspíše Lucius Malfoy ale jeho přítomnost odhalil a kouzlem Imperius ho donutil se dostat do místa, které měl střežit, i když se to Sturgisovi nepodařilo. Přitom byl přistižen a poslán do Azkabanu. Augustus Rookwood. Toto jméno vyzradil ministerstvu Karkarov. Rookwood byl totiž jeho zaměstnancem a vynášel z něj informace pánovi zla. Když se toto obvinění potvrdilo, byl poslán do věznice, ze které se dostal při prvním hromadném útoku a jako většina smrtijedů se do ní vrátil po neúspěšném pokusu získat věžbu. Trevers. Azkabanu neuniknul, když se prokázaly jeho vraždy McKinnonových a tak ve věznici strávil dlouhé roky až do prvního masivního útěku. Po událostech na odboru záhad se do věznice sice nakrátko vrátil, velmi brzy byl ale zpět k ruce svému mistrovi. Právě on dorazil k domu Xenophiliuse Láskoráda, když se tento zoufalý muž rozhodl vydat Harryho na smrt, aby zachránil svou dceru. Později se s Treversem přímo setkalo i hlavní trio, když se vydalo vykrást trezor Lestrangeových. Smrt jedním narušoval plány, takže ho nakonec Harry ovládnul kletbou Imperius a naposledy jsme o něm v příběhu slyšeli, když mu po vstupu do chodeb pod Londýnem přikázal, aby se někam schoval. Dolores Umbridgeová. Dostala, co jí patří. To si asi řekla spousta fanoušků poté, co si na Pottermore přečetli, že po konci příběhu skončila Dolores v Azkabanu. Odsouzena byla za procesy proti čarodějům z mudlovských rodin, i když na triku toho měla za svou kariéru více. Jen teda nezakusila ten pravý Azkaban, protože ve funkčním období Kingsleyho Pastorka už Azkaban nehlídali Moskomorové. I tak si ale bývalá profesorka obrany proti černé magii pobyt ve věznici určitě neužívala. Delfiny. Dcera Voldemorta a Bellatrix se v příběhu knihy a divadelní hry Harry Potter a prokleté dítě snažila docílit návratu svého otce, tedy pána zla. K tomu se jí podařilo získat spojence ve Scorpiusi Malfoyovi a Albusi Severusi Potterovi, kteří její pravou totožnost ale neodhalili a věřili, že je potomkem Diggoryových. Nakonec vše dospělo až do bodu, kdy byl návrat Voldemorta opravdu blízko. Lstí se však podařilo nakonec Delfiny přemoci a později byla za několik svých činů, které pro návrat otce učinila, poslána do Azkabanu. Já doufám, že se vám dnešní výčet osob, které prokazatelně skončily za zdmi věznice Azkaban, líbilo a pokud ano, dejte určitě like a odběr tomuto kanálu. Snažíme se tento kanál dostat ke 100 000 odběratelů, takže každý jeden odběr pomůže. Zapomněl jsem na nějakou postavu, která rovněž strávila nějaké roky v Azkabanu? Pokud ano, napište to dolů do komentářů. Já doufám, že ne a pokud se nějaká taková skutečně objeví, budu rád, když mě na to upozorníte. Pro dnešní video už je to všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.